Takže zdar lidi, vítá vás tady iMelon.cz a já jsem tady ještě s Mrtafikem.cz, který tady sedí vedle mě. Tarec. A natáčím tady ještě s mojím bráchou, který se jmenuje trapně Niky.cz. Natáčíme na Seven Days to Die. Co je to za hru? Tahle hra je prostě Minecraft smíchaná ještě s jednou hru. Je to střílečka, ne že střílečka, prostě zombie apokalypsa, ve které se snažíte přežít. Účelem této hry je si udělat prostě svoje, no, jak bych to řekl, opevnění a prostě přežít. Tak, my se teďka vydáme Kubo semka, nahoru do toho města, že zabočíme doleva. Jsi to zabil? Tak, když dáte M, tak tady máte mapu. Tady ty hvězdičky, to je body, kde se spawnete. A prostě, jako být, pojď. No a tam se spawnete, prostě máte tady různé budovy, pak prostě různý biomy jsou tady. Zatím natáčíme na Alfu 2, ale časem chceme už natáčet i třeba na Alfu 7 nebo 8, protože je to lepší, jsou tam jak kdyby nové věci, PC, jsou tam opravené bugy, prostě jináčí už je to všechno, ty stromy, textury, všechno už je úplně jináčí a je to tam, myslím, že mnohem lepší než nějaká Alfa 2. Tak. Jo, tady jsou jakýsi budovy, tady, takže my to pěkně prohledáme, měly by tam být nějaké ty bazuky a taky sračky. Máte i normální zbraně a normálně jste můžete vyrábět prostě sekery, krumpáče. Prostě ten, kdo hrá Minecraft, tak ví. Ten, kdo ne, ten všechno uvidí. Tady máme doktorku. Aha. Jau, pičo. To se hodí, to dělat nebudu. Opáč se to otevře. Náboj do blokády, super. No už to rozbila, ty. Já se jdu pro ně na střechu, tam bude nějaká zbraň a když tak ty zombíky zabijeme. Pak se dá ještě udělat tady kůž. Nic. Ježiš, tady není žádná zbraň, ty vole. Tady bude. Oh, tak Martin, řekni nám něco k tomu. No, bych to taky začít komentovat. Martin je začátečník, no všichni jsme začátečníci. A Martin tady s náma bude natáčet a hrát s náma. Jinak hrajeme to přes hamači. Jinak to ani hrát, no myslím, že už i v těch jináčích alfách to jde hrát, že normálně multiplayer už jako. Tak ještě několik málo detailů. Zombíci spavnou večer, to je vlastně. A i ve dne. No, ale především večer tam je vlastně období, kdy si musíte zakempit, schovat se a nebo zabít zombíky, ale zombíci jsou v noci rychlejší a silnější. 10krát rychlejší a největší damage mám takový pocit. Proč neslyšíte mojemu bráchu? Řekl jsem na kráčí druhý hubu. Jinak by já se dostal celé. Tak vody se hodí vždycky. Kubák, prohlížíš už další budovu nebo pořád jedno? To je kretén. A proč se jako chcípil? Tak já se tady trošku uspořádám, jinak asi bych brzo zemřel. Jak jste si všimli, tak vlevo v rožku úplně dole, tak tam je mapa, to jste pochopili. Pak vlevo úplně dole je voda, to abyste mohli přežít a měli velký damage. To nad tím je jídlo, to chápete, abyste taky mohli přežít a taky měli velký damage. A to napravo jsou HPčka, to snad chápete, tohle se dělat nemusí. A to pod tím je prostě sprint. Napijete se a můžete sprintovat dál. Tak. Chtěli bychom se zabydlet někde asi tady u tohoto řeky. No prostě někde tady u toho města, prostě tam je kukuřiční pole a je tam města, tam je strašně moc věcí. Kubo, víš jak už si prohlížel budovu? Tak no tak ty musíš tam být vlastně. Tak, tady budeme mít nějaká bazuka. Ty piču. Jednorázovka. Pěkně to tady je udělané. Jsem vzal tu kokotinu. Můžete prostě opravovat zbraně, dáte 2 zbraně nad sebe, ono se vám tak kdyby doplní, tady
vlevo vidíte to Submachine Gun a tam máte 119 500, to je že ještě 119 krát možný střílet. A pak mi šupne. To je prostě z Minecraftu. Akorát nevím, ještě za jakou hru to je smíchaný, věděl jsem to, ale už si nespomínám na název. On je možná Walking Dead, anebo cokoliv třeba. A některé hry, třeba Call of Duty, tam bývají ti zombíci, to bývá celkem podobné. Akorát fakt ten crafting, to je prostě z Minecraftu všechno. Jo. Jinak v těch dalších alfách to už je víc záživnější, můžete tam vyrábět už i víc věcí. Jsou tam nové zombíci, už tam můžete tady pece a taky věci prostě, takže myslím si, že tohle je dost luxusní, můžete tady sadit prostě brambory, kukuřicu a pak ještě ty borovny. Takže myslím si, že tvůrci hry si na tom tedy docela dost záležet. Fakt mohl bych doporučit každému tohoto hru, protože fakt, že jsem začal. Podle mě to je mnohem lepší než nějaký Minecraft. Minecraft tam stavíte domečky a tak, a tohle myslím, že dost záživnější. Tak. Kubo, už jste v druhé budově nebo první? Ukáž prdel. Střílí špatně. Jo, zombíky můžete prolížet, většinou u sebe nějaký věci, ale většinou si to... On se rozpadá. Jak se to se rozpadá. Nevadí, jdeme dál. Tady jsme ještě... Máte tady králíky a tak, pak jeleny a ty když zabijete, takhle normálně z nich padne jídlo. Už nemám moc místa, takže asi Kubo to nějak musíme dát dohromady. Tohleto budou se nikdy neměl rád. Tyve, kam to mám dávat? Počkej, ne. Vajca. Ne, asi vody. Teď vám ukážu, jak se ty zbraně opravují. Vyhodil jsem vodu, takhle prostě. Dáte to nad sebe, no. Úplně jednoduchý. A v ostatních alfách už aj myslím, že se dají vyrábět zbraně a náboje. No myslím, že i v této alfě nejsme si jistí. Na to se musí stáhnout jistý mod, no. To je potom úplně jiná hra. Byl bych rád, kdybyste do popisku videa potom napsali nějakou stránku nebo nějaký dobré video, kde se co craftí a potom by se hned hrálo lépe. Tady je střecha? Je tady střecha. Kova, budeme se muset pohnout, jestli chceme dojít do toho města. Jinak, nastavili jsme si to na 50 minut, takže jeden den trvá 50 minut v reálném životě. Baterka, jo, už v Alfě 2 opravili baterku, v jednice nesvítila. Tohleto, ale... Dobrý, už jsem se lekl, že to nemáme. Myslím, že už i tady můžou zombíci lézt po žebříku, nejsem si jistý. Kde jsme nebyli, ale já nevím, co jsem prohledal a co ne. Tady jsem byl, to si pamatuju, tady taky. Bude po sebe tabletku, nemá u sebe tabletku. 3 náboje, no, tady jsme ještě nebyli, že? A jsou tady pejsci a srpky. Jaký pocit, že mi nic nebral. Pak, ano, na co jsem úplně zapomněl, tak je, že tady je benzín a máte tady vrtačky, motorovku a prostě taky věci, takže myslím si, že to je dost luxus. A ano, všechno to jde na benzín, takže až si víte, až najdete všechen benzín, no ještě se dá získat z barelů, dáte si barel a z toho si uděláte benzín. Takže až vám dojde, tak prostě už to nemůžete použít, už to skončili. Nevím, jestli v dalších alfách už se dá normálně vytěžit, ale pochybuju, Kubo, už jsme tady asi byli, že? Tak jdeme dál, vrhneme se asi tady do těch budov a tam asi přespíme. Ne, že přespíme, tam asi ukončím první díl a pro dnešek by to mohlo stačit. Kubodem. Úplně vždycky nesnáším, když pije a poliká to a maská kokot. Jo, tak. A jdeme. Kuby, nedělej. Pak je tady i snipka a ty bazuky jsou fakt že luxusní.
Můžete tady si aj vyrobit dynamit. Tak se koukám. Prostě dá se tady dělat strašně moc věcí. Akorát já ještě nevím, jak se co craftí, teprve začínáme, takže budeme se do toho pomale, ale jistě dostávat. Pak si tady můžete uložit spawn point. Vezmete si spacák nebo co vyrobíte, to samý z postelí. Takže když umřete, tak se objevíte tam, kde máte ten spacák nebo postel. Ano, a ztratíte jenom ty věci, co máte tady na těch 9 místách. V dalších v dalších alfách už je to udělané tak, že když umřete, tak z vás spadne baťůžek a tam si provedete pro věci a máte to všechno v tím baťůžku. Takže je to celkem dobré. Kubinál, kdo si? S tím jsou vždycky problémy, já to říkám pořád. Lepší je, když hraju sám, protože s ním to je na nervy. I do těch budov se mi moc velice nechce, protože tady je vždycky velice moc zombíků. Ale my to prohledáme. Já vím, že z tady baťuška jsem si dělal na mapku, jestli tady někde pustí. Ano, slyšíte ty zombíky. Mají velice krásný hlas. Velice hezká kapota. Železo. To železo můžete získat tady z tohoto. Alebo prostě z těch světel a tak. Ano, teď si můžete všimnout, že tam, kde je tma, nebo když je večer, tak ty zombíci jsou 10krát rychlejší. Sami to uvidíte. To nikomu chod. To musím říkat, že to nic zes. Době ne, ty prase. Dáme si pilulku. Dělej, jdi tam, Rambo. Rambo, jo. To důvod, proč se semka nechtěl jít. Ty jsi piča! Ty jsi kokot! Ty jsi tě zabil! Kreténe! Pober to a zůstaň tam dál, už se nedostanem, ty čuráku postiženej! Celý jsi to dojebal, celý let's play, vole, já tě pomlátím za chvilku, až dotočím, tak tě úplně dobiju. Čurák, zase to, vidíte ten důvod, prosím, nechci hrát, je to vymrdanej kokot. Tak, Kubo, už se tam prostě, jdi tam na ten most, víš na jaký. Prostě prohledejte ostatní budovy, poctivě, všechno pober, vlez na most, udělej krumpáč, rozborš to tam, já tam dojdu a schováme se tam přes noc, protože ty jsi úplně jeblý. No jak já si musím tam jeden most, asi nejlepej se na mapu. No a teď než já tam dojdu, já nemám ani vodu, takže nebudu moct ani sprintovat za chvilku. Vážení diváci, to ale čurák tomu brácha. Jdem boxovat. No, už nemůžu sprintovat. Do piči. Mám nekonečný attack speed. Oh. Jak si můžete všimnout, tak ten sprint se velice pomalu nabíjá. No, co? Jaký slipy má. Tanečních utíček. Jako, jestli takhle pojem celou cestu, tak mě asi jebne. Možná bychom si to mohli nějak zkrátit. Paní doktorko, pojďte s náma na výpravu. No pojďte. Klejt Martin, jo? Tady Martin už mě tady začíná šepet do uška. Je! Oh! Je tel! Tady budou sobíci. Nevím, jestli jsou tady sobíci, to jsem nekplácel. Možná tady jsou sobíci. Nežer tu trávu. Takový jebu dostala. Ne, tady byli nějací skauti. Tady skautovali. Jsem Rocky Balboa. Aha. Vezem si ten spacák. To bude dobrá věc. To říkám. Ježiš, já jsem kretén. Až teď si vlastně uvědomím, že u sebe vody mám. Protože mi vždycky zmizí ten přední.
vždycky mi zmizí jenom ten přední inventář. Takže vydržte. Už to tam děláš? Na ti farmě. Ale prohledej všechny ty stromy, jo? Teda stromy, domy, jo? Že jsi ty ještě neprohledal ani jeden. To je kreten. Já možná nějak prohledal všechny domy, neprohledal ještě ani jeden. To je, ale když tady zabít zombíky, no, šašek, ježišmarja. Pařez, tam byl včelky, včelka Mája. To byl baťoch. Když budete sbírat ty kameně a potom je dáte do craftingu, to se dá to ičko, tak z toho uděláte stone. To jsem viděl v let's playu. Čurák, takhle políta. Vždycky dělá můj brácha, ty to vždycky úplně chytím rapla. Čemu se směješ ty, šašku? Baterka, nechci. Je, hnízdo. To se hodí na kuš. Tak jsem si všiml v let's playku, dělá se z toho kuša. To prohledáš celé, Kuba? A je tu to dolů? Jo? Co je, ty vole? Je, ta baterka svítí, když je na zemi. Je to super. Hezky. Máš ty baterky po zemi. Dělej, Kubo, počkej, takže asi se, počkej, kde jsme? Jo, takže ty jsi ty baráky neprohledal? Nevadí. Čekej, už zase mám srance, to měl sice celou dobu, ale už se zasekávám. Kubo, chci se zabydlet někde. Tady, takže za mnou. Ona chodí jak lady, a jo, vlastně já mám ženu, až teď jsem si to uvědomil. Ano, mám ženskou, možná se tady dá nějak udělat ta kamera, že uvidíte ten vzhled ze zadu. A nevím, jak se dělá. Tohle je pán policista, poblíkejte nás. Asi se tady napíchl na paroží. Grci. Co to bylo? To mělo pupkem, ty vole. Tak Gragas v lolku. Už je 4:30, bacha, Kubo. Tady daj Dobrou noc. Tak baťůžek. Asi 9, to je úspadnější. Hnízdo. Ty hnízdách se tak koukám, tak jsou většinou pod keřama, akorát nevím, co se dělá. Je to asi u každého keřa. WTF? LOL! Budeme mít slepičkovou farmu. Uděláme, ty kretenu. Co děláš? Jak se tady do té budovy se schovat, ne? Přes noc. Nebo se mohla i zabydlet, si myslím. Ne, na pouti. Myslím, že tady bude Jo, velice dobré. velice krásně. Akorát nevím ještě na nějakém místě pěkně. No, to se všechno došteluje. Zatím si tady podívám do hnízdečka. To je čorka, ten Kuba. Vždycky všechno vyčor, já to říkám pořád, to je úplně cigán. Stoj. Nebudu zabíjet. Dneska ne, diváci, dneska ho necháme žítí. Sadím si, že to neprohledám. Neměl šanci to. Ještě ne. Tady v této domě nechci být. Mohu být s náma smrtný, jestli asi nekříčí. Dobře. Ten mikrák je totiž úplně po babičce. Podle toho, kolik budeme... Aha, takže to jsem podle toho, kolik to video budeme zhlédnutí, lajků, hezký koment a tak rozhodne si, zda budu dál natáčet, protože jestli tohleto video bude mít fakt, že žádný zhlédnutí, víc dislikeů než lajků, tak asi to nebude mít smysl, abych dál natáčel. Tak. Já se tady zkusím porozlídnout kolem dokola, kdybychom se teda zabydleli.
zabil tady na u této značky. Kubo, pojď domů. Ty pičo! Oh! Letající UFO! Tak ho posunem. U mě je letající UFO. Takže tam někde nastane, třeba bych se schoval před zombíkama. Návrh. Co? Bože, ne, ne! Zbej na mapu! O, čo je ta mapa? Jež, ty jsou úplně vymrdaný bez mozku, boha. Ne, nejsou v baráčku. Zas mě ty věci teda, jo? Super. Zavřeme, aby se nedošel zlý vlk. No, ty jsi zlíčka. V Alfě 2 a v Alfě 1 se kotlík úplně na nic k ničemu, ale v ostatních alfách už se využívá na vaření. Ano, Marto, přesně tak, dívá se na let's play, že? Ne. Já mám spacák. Kubo, chci se zabydlet přesně tady u této značkuly. Takže už uděláme asi díru do země. Kubo, udělej krumpáč. Krumpáče do udělej, jo? Ale makej, já se zatím uspořádám inventář. A svrbí mě noha. Ten fášek mám moc utáhlý. Do 9. To jsou tyto, že? Dělej, Kubo. Já, jako na co? Co s tím? Tak, tady se dělou tyčky, myslím. A kde mám to železo? Jenom 29? A i pro tebe? To asi nevíde, jo. Jaký být? Jedno železo. Udělej, ale už iron ignore. Můžeš, ty máš 2. Aha. Nemusíš. Ještě mě zbylo. Vyhazuju vodu, jo. No tu vodu si můžu aj vzít už. Ty piču, dělej. Já to dělám, no. Udělám schody a ty to zazdíš. Vidíte, teď se najím. A budu dávat neuvěřitelný damage, že? No dělej, to zvírej. O, nějaká ruda. Jož, ty jsi mámr. No tak dělej. Aspoň uvidíme ty krásné zombíáše. Tak ještě tam to udělej, Kubo. Já nemám místo. Sbírej to ty. Sbírej všechny bloky. Tohle myslím, že mám takový pocit, že tohle je stone. Hodila by se už ta vrtačka. Z tohoto stoneu si asi postavíme opevnění. Nejsem si zcela jist. Ale akorát nechápu, proč mi neubývá jídlo a voda. Neubývá. Asi to opravili. Protože v jednici, když jsem kopl, tak ti ubylo strašně moc HP a vody. A teď? Sorry. Jídla a vody. A teďka prostě nic. Sbírej to! Tak vyhoď kokotiny! Oprav zbraně, ne? Aha, v Alfě 2 to udělají tak, že vám toto. Jenom sprint. Toto. To bere. Máš ty, Kuba, kdyby na ty spacáky to? Víš, co myslím? Jako je louče.
mi říct, proč vyjážeš louče? Dělej ho, tak sbírejte, nebo to zmizí. Je tu loučku. Nemám ještě. Pozbíraj to a jdu něco dělat. No, ty máš blok. Já mám nápad, jo? Připrav se, jo? Piča. Jo. Onem. Já hledám to. Jak zničím ty záclony? Tady nejsou záclony. Tady ne. Jak se dělá to ohniště? To se vám myslím, že z kotlíků. Dělej, zazdi to. Asi debil. No, ty jsi piča! Au! Nevině! Ty vole! Kuba taky ne. Já na to z vysoká seru! A ty jsi umřel? Ve mě věcí, dělej. A zazdi se. Ale já mám plno. Dělej, bo se vyjáš vody nebo nějaký blbosti. Ach, Jdi si do inventáře vodu a zbraně. Ty nemáš žádný zbraně. Kurva! RPG? Máte ne, dělej. Počkej toto. No, co to je? Jo, to je, jo. Ty vole, rychle. Pojď, Foreste, pojď. Počkej, kolik se spawnuje? No, oni se spavnou pořád, akorát teďka už budou rychle jako hovado. Piča. Kolik to začíná? No už to dávno začalo. Jo, už je slyším. Počkej. Okay, no, jeden, Co je s touto kubarem? Prášky, ne. Voda. Kubo, jdu správně? Naviguj mě. Kam mám jít teďka? Pořád rovně? Počkej, doleva. Dej mapu. Ej, Ale to rozdíl, jako nemůžu být pouze. trošku doleva. Ty ale utíkej, prosím, sunde si ty kozačky a utíkej. Pořád běž po té Napiš se, otoč se a střel. Pojď, prosím. neběž, ne, tam nechoď. Jako pořád rozdíl. Doleva ne, Kubo. Ne, pořád rozdíl, Ty jsou rychlejší než jo. Nedám si prášky za nějaký Těch máš 5? dealer? Dobré, prášky, ne? Dobré, Doleva, to se doleva. době. Jo, doleva. Tady ta cesta doleva, to je ono. Tady je hodně zombíků. Prosím. Ale Kubo, jak se k tobě dostanu? Tam, kde je hodně zombíků, tak je zastřel. On má jenom A čím? On má malou ašku. Kubo? Napísali si prášky, debile. Že potřebuješ HPčka. No tam jde do baráku. Tam nechoď. Kubo? No, tak je zabij. Rambo, ty piča. Hej, Kde je ta stodola? Stodola! čo to? Pomoc! Já se bojím. Hej, Kubo, nechceš mu třeba pomoct. Máš nějaký bloky. Rozbij schody. Počkej. Tak.
Prášky. Došte, pekle. Počkej, teď už tam nesvítí. Vidíme nahoru. Hele. To celý spadlo! No ha! No to je směšný! Hej, Kubo, ty jsem pomohl, vole, máš tam... Ten čurák tam má s tím perkou, vole! Tak já mám lodí, ale... No teď mě to nenáčte! Načti se! No aha! Jsi ještě dál, ty vole. To se jak si vyprázdnilo! Počkej, máš patrony. Ne, já už nic dělat nebudu. Dobrox nemáš. Nebudu nic dělat, prostě se jich chcípnu. Prostě vlezu tam, buď tam dojdu nebo ne, ukončím let's play. Vůbec, zase to celý dojebal, ty vole. Ty máš vodu. No, nebudu dál. Hele, dej mu vodu. Piče! Ty jsi chcípl? Teďka byla voda. To je taká piča, než tě chcípne! Hej, ty máš co Dobrox na piči. Co ty znešaj na nic? Co ty jsi za kokota? Vážení diváci, myslím, že pro tento díl je to docela... Moc. Je to moc a doufám, že se vám to líbilo a nazdar. V dalším díle asi budu natočit, když bude ráno, přes ten čurákem je to úplně těžký, takže nazdar.